again. Přišel jsem dnes pozdě, tím se omlouvám, protože jsem jednal teď na Vítkovice Spílo dalším partnerovi HC Vítkovice. Takže věřím, že se to povedlo. Teď jsem se chtěl zeptat, jak to dopadlo, jestli to není nějak tajná informace. Tajná to není, protože ta informace je stejná, jako bylo včera. Vítkovice Spíl pokračují dále, ale nebudou generálním partnerem klubu, ale budou mezi partnery klubu. Teď jsme podepsali smlouvu s panem generálním ředitelem. To je dobrá zpráva, dres se líbí. Dres je krásný a vám se v něm dařilo hrát. Žijeme na ti, amatérů, a jsme všichni bažanti.